Tam vzadu je to vždycky nejhorší. Tam se těší. Já mě neslyšeli, když jsem vysvětlil v dovolení, že byly hrozně vysoký, tak jsem si tam musel... Tak to musíš tichnout do zadku, aby tě vnímali. Nech toho. Nebuď mi do záběru. No, já mám točit a ono vleze někam dolů. Ježi, to na plavení. O 5 hodin později. Ono je to hrozně tmavý, já tam myslím. Druhý den kotovina. Moje moje boty, moje šaty, jdeme, vstávaj!
Pěkné tady taky jsou doma. Tak dneska večer u mě. Ty už se těší. A mladé mi jde. Čau, mám.